Díky. Hezký večer, nebo večer odpoledne, ještě večer ne všem. Mé jméno je Michal Stanke, jsem členem české komunity Mozilla, Mozilla.cz. A přišel jsem něco říct o tom, co letos ve Firefoxu bylo a bude. Doufám, že pak bude i čas na dotazy, a myslím, že to zvládnu docela rychle. Proč vlastně tohle téma? Firefox letos čeká taková menší revoluce, nejenom z technického pohledu, ale v tom, jako vy, jako uživatelé, uvidíte. A co je stalo doposud? Firefox letos, vlastně už ke konci roku, ukončil podporu starších operačních systémů, konkrétně Windows XP a Vista a nějaké starší MacOSy, a ukončil podporu zásuvných modulů, což znamená Java plugin, VLC plugin, tady někdo dneska zmiňoval. Jedinou výjimkou je Flash, ale i tento čeká. A od příští verze, která vyjde v srpnu, tuším, tak bude se Flash spouštět už jenom po kliknutí. Potom přišly, samozřejmě nebylo to jenom o odstraňování věcí, přišly nějaké novinky. Firefox začal výrazněji varovat při přihlašování na webech bez HTTPS, což některé lidi pobouřilo, někteří to uvítali, někdo si toho třeba ani nevšiml. A zkrátil se vývojový cyklus Firefoxu. Doteďka, donedávna, to fungovalo tak, že když vývojář udělal nějaký patch, udělal nějakou změnu, tak ji pušnul do centrálního repozitáře. Z něj, když přišel okamžik nějakého releaseu, tak se z něj všechno posunulo do repozitáře, který mu se říkal Aurora. Z Aurory se zase tam to posouvalo postupně do bety a z bety do releaseu. Postupně se zjistilo, že spoustu věcí, které oni pušli do centrálu, tak hnedka někdo chtěl, OK, pušneme to rovnou do Aurory, ať máme nějak, vidíme, jako, jak to lidi používají, jak to funguje. Takže to dopadlo nakonec tak, že Aurora se úplně ruší a součí se s centrálem, to znamená, to, co je v nightly verzích Firefoxu, se dostane rovnou do bety a pak do releaseu, to znamená, pokud tam bude nějaký patch v nightly, tak se bude čekat o 6 až 8 týdnů míň, než se dostane do releaseu. Nebude to tak dlouho trvat. A další změna je, která souvisí s ukončením zásuvných modulů, že Mozilla začne víc tlačit 64-bitovou verzi pro Windows, která bude i součástí instalace, že se pokud máte 64-bitový Windows, tak vám Firefox nabídne 64-bitovou verzi k instalaci. Doteďka to byla jenom 32-bitová, i když jste měli 64-bitový Windows. Největší změna, která byla v releaseu v úterý, je víceprocesový Firefox. Do úterka Firefox fungoval tak, že byl jeden proces pro uživatelské rozhraní, jeden, který obstarával obsah všech webových stránek, zobrazování panelů, který máte otevřený. A pak tam byly ještě nějaký procesy kolem na pluginy a tak podobně. Od úterý, pokud nemáte nainstalované žádné doplňky, tak máte procesy pro obsah rovnou 4. Což znamená, že pokud jeden nějaká stránka bude vytěžovat víc procesor, bude tam něco s JavaScriptem, špatně, typicky to je Facebook, nebo někdy Google, tak to zpomalí, řekněme, čtvrtinu těch stránek, jenom ty, co sdílejí s ním ten proces, u ostatních to nepoznáte. A pokud by náhodou ten proces úplně spadnul, tak Firefox vlastně zůstane běžet, jediný co, že se přenačte tady všechny ty stránky, které běžely pod tímhletím procesem. Má to i další výhodu, tím, že bude Firefox používat víc procesů a každý má svoji, řekněme, zodpovědnost, svůj vlastní úkol, co má dělat. A dá se implementovat a už se na tom pracuje. Nejdál jsou, myslím, ve verzi pro Windows. A implementuje se sandbox, to znamená, že ty procesy podle toho, co mají na starosti,
mají taky patřičná oprávnění a žádná navíc. To znamená, není to jenom o větší stabilitě Firefoxu, ale i o bezpečnosti. To znamená, že díky více procesům uvidíme méněkrát toto. Na víceprocesový Firefox a zrychlování tím směrem, že tam prostě poběží víc procesů a líp se využije procesor, navazuje projekt Quantum. Projekt Quantum je zajímavý tím, že vlastně přepisuje jádro Firefoxu skoro od základu. Původ je vlastně v experimentálním jádru, které se jmenuje Servo. Servo vzniklo, tuším, že ve spolupráci se Samsungem původně a je napsané v jazyce Rust, o kterém tady bude přednáška a workshop zítra. Tamhle kolega něco poví a Rust naučí. A Rust se hodně i kvůli servu přizpůsoboval, dneska už to tak není, dneska už to jede víceméně samostatně. Nicméně servo se snaží maximálně všechno paralelizovat, neparalelizuje jenom v rámci stránek, ale dělá v zásadě tu stránku rozřezuje na malý čtverečky a každý ten čtvereček se renderuje sám. Mozilla se snaží ve Firefoxu tady ten přístup trošku převzít a využívat hodně hardware, hodně využívat grafickou kartu a využívat ji jak pro výpočet CSS vlastností, samotné vykreslování, sestavování DOM stromu a pracují i hodně na rychlosti uživatelského rozhraní. A když jsme u uživatelského rozhraní, tak ta velká změna, která uživatel letos čeká a nemine, se jmenuje Photon. Photon je nové uživatelské rozhraní Firefoxu. Není to vyloženě převratná novinka, není tam žádný nový paradigma. Je to takový větší refresh s tím, že Photon bere hodně zřetel i na dotyková zařízení. A tím myslím dotyková zařízení, takový ty konvertibilní přetáčecí notebooky, který si otočíte a je to dotyková placka zároveň, tak pro ně Firefox nabídne, že si ten uživatel bude moct rozšiřovat třeba ouška panelů, aby se mu na to líp chmatalo tím prstem, budou širší řádky v nabídkách a tak podobně. A nějaký první screenshoty Mozilla ukázala, nebo spíš mockupy toho, jak by mohl vypadat vizuální refresh nebo Photon i pro Android a iOS. No a když jsem to takhle nakous, jak ten Firefox bude vypadat, tak je čas na malou ukázku, protože první vlašťovky, řekněme, z těch změn už se objevují. Já tady jenom, řekněme tak pro připomenutí, ukážu, takhle vypadal Firefox verze 1.0. A takhle vypadal Firefox verze 4. To byla taková další větší, výraznější změna. A takhle vypadá dneska Firefox od verze 29 až po 53 nebo 4 dneska. A nic světoborného, je tady adresní řádek, pohledá nějaký tlačítka, nabídka. Když takhle přepnu na noční verzi současnou Firefoxu, tak tady na první pohled nejsou vidět větší změny. Takže ukážu, co se tam vlastně mění a pak ukážu ještě screenshot, jak by to mělo vypadat na konci. Začnu třeba tady zleva zhora. Tady je vidět, že Mozilla se vrací k rozdělení tlačítek zpět a vpřed a jejich odpojení od adresního řádku. V současném stavu to ještě není možné, ale budou úplně oddělený jako samostatní tlačítka. Teďka tady nemůžu mezi to nic vložit zatím, ale to tam bude taky. A tady v pravé straně adresního řádku je nová nabídka. V ní je možnost přidávat stránku do záložek, nějaké sdílení. Zajímavá je tahle ta funkce, která funguje, pokud používáte synchronizaci Firefoxu Sync. A
ta umožňuje odeslat panel do jiného zařízení, ten, který máte zrovna otevřený. Hodí se to, když třeba jste, spíš se to hodí na mobilu, když jste někde na mobilu, máte nějakou stránku a víte, že teďka prostě nemáte čas jí číst, ale přečíst si chcete, tak řeknete, chci odeslat do svého zařízení, do druhého a pošlete si ji do počítače. A doma přijdete, pustíte si v počítači, na počítači Firefox a ten se vám otevře i s tady tou stránkou, s tímhletím panelem. A počítá se s tím, že tady budou moct přidávat i doplňky nějaké svoje funkce, které se týkají té stránky. Potom tady více vpravo je, říkají tomu overflow menu, to můžu vlastně, tohleto už existovalo, když takhle vezmu Firefox původní a hodně ho zmenším, tak je tady vidět, že nějaké ikonky se tam nevešly. Tak je Firefox, řekněme, takhle přetek do nějaké vyklikávací nabídky. Ta bude teďka normálně vidět, když se takhle tak si se můžu přetáhat jakýkoliv ikonky chci. A budou přímo tady. Proč je to tady, je, že se změní chování tady té hamburgerové nabídky, to hlavní menu. A tady bude předvolená napevno daná sada nějaká nabídka nástrojů přímo Firefoxu. Tady už asi nějaký výrazný změny nebudou. Největší změny, které ještě se budou dít, budou v oblasti umístění adresního řádku. Co jsem zapomněl říct je, že se změní ouška panelu, budou hranatý, takže to bude vypadat spíš nějak takhle trošku. A to budou změny tady řekněme nahoře, v té liště. A další úpravy nás čekají v předvolbách. Pro ty, kdo třeba nepoužívají Firefox, tak porovnání dneska, jak vypadají předvolby a jak budou vypadat. Je tady jiné členění do jiných, řekněme, částí. A hlavní motivace byla, když Mozilla dělá nějaké testování s uživateli, jak těm předvolbám rozumí, tak si většina pletla, jako co je soukromí, co je zabezpečení a typicky ty volby, které při tom testování měli najít, hledali na tom druhém místě. Tak to Mozilla vyřešila jednoduše a to tak, že soukromí a zabezpečení budou dohromady. Protože se to takhle radikálně změní a někdo to prostě zná, ví, kde má ty předvolby, když je chce změnit a teďka to bude jinak, tak tady přibyla samozřejmě funkce nějakého hledání, takže můžeme najít třeba modul a uvidíme, kde tady všude modul. Máme tady vyhledávací moduly, a tady vidíme, že jsou nějaké něco jako moduly u certifikátů, tak se můžeme podívat a tady někde je asi něco jako modul. Tak asi to nezvýrazňuje vevnitř, ale někde tady prostě v certifikátech je modul. Můžeme třeba najít proxy a nastavení proxy serveru je tady, je v nastavení spojení. Takže to bude změna v nastavení. A protože Mozilla je ambiciózní a předpokládá, že Firefox se bude líbit a že ho všichni budou chtět používat, tak tady ta veselá, hezká lištička vlevo nahoře bude zastupovat nějakou nabídku toho, jak uživatelům ukázat, které funkce ve skutečnosti všude tam ve Firefoxu jsou. A tady bude vždycky nějaká sada toho, co všechno Firefox umí, s nějakým chytrým tlačítkem, které vám řekne, kde to je. Takže když třeba tady dám, kde najít anonymní prohlížení, tak mi Firefox ukáže, že tady v nabídce je možnost otevřít si nové anonymní okno. A pak vím, že funguje ještě tady hledání. To chci pryč. Tak když chci otevřít rychlé hledání, tak mi Firefox ukáže, že tady je vyhledávání, tady se podívej. Nebude to jenom takový vizuální refresh, budou tam i nějaké novější funkce. Hodně hezká, která se mi líbí, je Firefox Screenshots. Můžeme se podívat třeba na OSS Weekend.sk. Ukážu, k čemu je to dobrý.
otevřu si Firefox screenshots. Tady mi to řekne, o čem to je, to přeskočím a rovnou to ukážu. Firefox screenshots mi umožňuje dělat screenshoty stránek. A není to jenom tak, že bych musel tahat po té stránce, nějak myší dělat výběr, ale vybírá to přímo elementy z té stránky, tak jak tam jsou. Takže si můžu prostě udělat takhle screenshot menu, prostě sem kliknu a mám vybraný menu. A mám možnost si to stáhnout na disk, anebo to nazdílet. Takže když se rozhodnu, že to nazdílet, tak tady mi Firefox píše, že mi skopíroval do schránky ten odkaz. A nahrál to na službu Mozilla, screenshot z Firefox. A já teďka můžu normálně někam takhle vložit ten odkaz a nazdílet to s někým. Na té službě je zajímavý, že ve výchozím stavu ten screenshot za 2 týdny sama smaže automaticky. A já tady můžu upravit, jak dlouho tam ten screenshot má zůstat. Může tam zůstat navždycky, anebo se může smazat už za 10 minut. A to je asi tak nejvíc všechno z toho, co jsem měl nejvíc připravený. Ještě tady mám to, jak si Mozilla představovala původně, jak to bude vypadat. A asi to tak možná i vypadat bude. Rozdíl oproti tomu, co tam teďka je, je vidět, třeba tady jsou prostě jinak, trošku jinak ikonky. Největší změna je tady ten vycentrovaný adresní řádek, který Mozilla, nebude to jako fixně tam daný, dá se to upravit, v zásadě to bude fungovat tak, že tady ten prázdný prostor, tam bude jakási pružná mezera. To je věc, která pokud používáte Firefox delší dobu, tak víte, že v předchozích verzích byla, tak ta se tam vrátí a pomocí takovýhle natahovací mezery se ten adresní řádek vystředí. Takže nebude problém tu mezeru dát pryč a mít to tak, jako je to doteď. Taky je vidět, že zřejmě plánují nějakou změnu, jak bude vypadat výchozí panel, že tady bude Firefox nabízet i nějaké, řekněme, zajímavé články. To bude, možná se zaznamenali, pár měsíců zpátky Mozilla koupila službu Pocket, dříve Read It Later, a bude ji integrovat částečně do Firefoxu, takže Firefox bude moct zobrazovat nějaký zajímavý články pro vás, speciálně pokud tu službu sami používáte, tak to bude pohodlnější. Takže já chci poděkovat za pozornost a jsem s dotazama. Ano. Když to vemu postupně, tak teďka v úterý, když vyšel nový Firefox a povolil větší proces, počet procesů, Chrome má k tomu trošku jiný přístup. Chrome používá jeden proces pro každou kartu, záložku, tab, panel, jak to chcete nazvat. Firefox omezuje ten počet procesů na 4. To jsem zapomněl ukázat nastavení, to jde upravit, jde to od 1 do 7 a v nějakých skrytých předvolbách si můžete nastavit, kolik chcete. Proč je to omezený? Firefox spotřebovává menší množství operační paměti než Chrome a číslo 4 není vybraný náhodně, číslo 4 je, když řekněme, dobrý číslo v tom, že je to dostatečně stabilní, je tam hodně těch procesů, ty stránky se tolik neomezují, ale ještě to nespotřebová tolik paměti, protože samozřejmě každý proces navíc potřebuje svoji paměť a když si prostě pustíte 100 procesů těch stránek, tak to tu paměť sežere podobně jako Chrome, i když ten se taky snaží to nějak odkládat. A další věc, jak se chce Firefox odlišovat, je otázka soukromí, protože anonymní režim mají asi dneska všechny prohlížeče, ale Firefox navíc, tam má tuto funkci, ochrana proti sledování, která vychází z nějakého seznamu známých prvků, které mohou sledovat po internetu. Patří tam třeba i Google Analytics, což není bez zajímavosti. A funguje to tak, že pokud zapnete anonymní prohlížení, máte tu ochranu proti sledování, tak prostě tady ty prvky Firefox vůbec nenačte.
To znamená, pokud půjdete v anonymním prohlížení a budete brouzdat po webu, tak Analytics vás nikde neuvidí, protože Firefox prostě ten JavaScript vůbec nenačte. Je tam spousta dalších. A možná jde ještě dál. Existuje tohle vlastně už takový velmi jednoduchý prohlížeč. Existuje pro iOS, pro mobily a velmi brzy, asi během měsíce, bude vydaný i pro Android, kde tohle je vlastně zabudovaný a tohle je standard. A ten prohlížeč vždycky, když ho zavřete, tak smaže v celou historii a zároveň po dobu, teda, kdy prohlížíte, tak blokuje všechny sledovací prvky. Ano. Které posílání? Myslíš na ten snímek? Tohle. Ten link pošleš jak chceš, můžeš ho poslat mailem, přes Facebook, to už je na tobě. Ten, kdo má odkaz, tak ho uvidí. Seznam těch souborů nikde není. Seznam těch souborů budeš mít jenom ty tady někde. No, otázka je, že to vidí ten server, který se to uploaduje. To nevím, ale kdybys to chtěl nějak zkoumat, tak zdrojáky jsou na GitHubu. Je to napsané v Pythonu, tuším. Máte nějaký tlačítko jako remove all data, to znamená, ten server 100% asi má nějakou jako propojení s tvojí sessionou nebo nějakým identifikátorem a těma snímkama, že patří tobě, aby si mohl... Prosím? Jo, tohle myslíš, tady to. To funguje normálně přes synchronizaci, přes Sync, Firefox Sync, a ten funguje tak, že šifruje tvým heslem, to znamená, server vůbec neví o tom, co si synchronizuješ. A bohužel uživatelé na to dost často nadávají, že když zapomenou heslo, tak už se k těm datům nedostanou, ale tak je to by design navrženo a to je účel. Nevím o tom. Ano? V tuhle chvíli na nových Androidech, což je myslím od verze 6, tak Android umí to, že při instalaci ta aplikace nemusí požadovat žádná oprávnění a až ve chvíli, kdy opravdu je chce, třeba že chce, já nevím, někam nahrát obrázek a tím pádem ho musí vzít z paměťové karty, tak si o ty práva řekne a to už Firefox dělá. To znamená, pokud to bude uživatel s Androidem 6 a novějším, tak to po něm nebude chtět všechny oprávnění najednou, ale opravdu, až když na něco klikne a bude to chtět, tak se ho Android zeptá na ty oprávnění. Verze ten Focus, ten hodně jednoduchý prohlížeč, ten nepotřebuje skoro žádný oprávnění, on teda skoro nic neumí. Ale to je, řekněme, jednodušší verze Firefoxu, která nepotřebuje oprávnění. Já děkuji za pozornost.